Čaute lidi, tady je Tomáš, jsem mistr Tomáš a dneska tady natočím první Lego vlog. Půjdu si koupit taky Lego. Tady mi drží kamarád, který taky si staví Lego město. Mi tady drží tašku, do které si to všechno dám. Pojedeme do Kladna, do Pompa kontrktně, koupíme si tam nějaký desky na Lego, protože si dělám Lego město jako Mr. Shark a koupíme si prostě něco, dneska takový menší vlog. Jdu si nabít mobil a za chvilku vyrážíme. Takže si to jdem koupit. Dát nabít. A takže čus. Uvidíme se v centru. Lidi, už jsme v obchodě, tady v centru Kladna. A co si teď koupím, tak to je jak spolupracovaný nebo tak. A jdem do Pompa, takže já se vám ozvu až v Pompu, že si tam spavnu a uvidíme, co tam koupíme. Takže lidi, jdeme na to, že lidi, už jsme tady, jdeme do, koupíme si tam nějaký ty bricklindy, teda já nevím, jak se to vyslovuje, pardon, takový ty, vlastně uvidíte, takový ty desky na Lego. Lidi, jdeme na to, a teď jsme byli v jakém obchodě nakupovat, takže jdeme na to Lego. Mama to platí za svých peněz, takže GG. Nebo je to jen asi Lego. To si koupím nějaký polibek. Uvidíme, co tam bude a co se mi hodí do mýho města. Já chci ten karavan, ten dobrodružný, možná teď vidíte to, jakože fotku, já nevím, že uvidíme, jestli tam bude. Takže jdeme na to. Pardon. Pospíš. Menší fejlík. Takže jdeme do kontrktně do Pompa. Tady. Jdeme na to chtěl mít prostě to, jakože že jsem fakt na to neměl čas. A šel jsem to mi fakt jakože dobře vybraný, takže já vám se dám vědět doma. Čaute lidi, tady je Tomáš, jsem mistr Tomáš. A dneska tady mám desku Lego Classic. A půjdeme na to dávat tohle Lego. To je takový na venkov. A pokud se ptáte, jestli stavím Lego město nebo ne, tak ano, stavím, a jmenuje se Tomášville. A dáme tam prostě tohle Lego dneska, dáme to jak tady. A zítra taky vyjde video o tady těch, že tady mám polibek, vodní skútr policejní a trak, jakože donutovej. A já to budu kokecávat a zčíme to. Takže lidi, jak to jdu rozbalit. Je masivní. Jsem za to mega rád, protože to jsem fakt potřeboval. Máš jakože velkou desku, víš? No. Že se tam můžeš dát hodně třeba baráčky nějaký nebo nějaký postavičky. Takže lidi, takhle to vypadá, Adam má pravdu. A jdeme to tady někam dát? Tak tady přemýšlím, kam to dám. Já vám lidi ukážu, co tady teďko Tomáš má tady tohle autíčko s nějakým panáčkem, má tady policejní stanici, abyste to věděli. A tady má modulární květinářský domeček. Možná je to modulární, já nevím. No, je to takový baráček, prostě no, ale prostě je to takový modulární, no, prostě. No a tady má ještě tu přírodu teda, pokud vám ukážeme takhle.
A tady má takhle ještě auto z té policejní stanice zlodějský. To ještě se musíme postavit, na tom ještě nepřišel čas pod ruce a kam bys to dal ty? No já ti poradím, zkus to prostě vem si příklad třeba z Mr. Sharka prostě. Kupuj si sety takhle, jak si skoupili toho Donuta tamhle. Jo. A prostě to spojuj. Kupuj si desky, kupuj si tam ty modulární domy a prostě to spojuj ty domy a desky a všechno, silnice si kup a tady to a uděláš z toho krásný Tomášville město. Ano, děkuju za to, ale já jsem se ptal, kam bych to mohl dát podle tebe. No prostě dej to, já nevím, no prostě. Hele, já ti poradím, já nechci se opičit po Sharkovi, Mr. Sharkovi, ale prostě Mr. Shark má takovouhle desku. Na venkov. No, takovou desku a on na tom má ruský kolo. Ruský kolo to ano, ale ruský kolo nemám a když tady to mám a koupil jsem si to dneska, to si můžu koupit kdykoliv a můžu to použít na to. A jak bych to dal tady asi? Co lidi? Já už mám nápad. Jaký? Dej si to tady takhle a dej si na to ten barák. A stav. Ale dáme, já jsem si to ale na to nekupoval takhle, víš? A stav prostě. Zkus takhle. Jako je to na tobě, no, ale já být tebou, tak si kupuju takhle dál ty desky a prostě to, no. Takže lidi, tohle je město. A kolik stojí teda ty desky? 190 a velká 200. Jak tam? Oni tam jsou i větší, jo. No, ta šedivá je největší. Lidi, nebudeme to protahovat tak kecat a prostě to dáme takhle, jak jsem to dal minule a jdeme tam do Lego. Nebo víte co lidi? Mám pro vás takový překvápko. Dneska si postavíme i ten polibek, když je to první video naše. Takže bych to tak, takhle, bych to takhle dal, no, tohle mělo být takhle, aspoň už mi to bude držet ty panáčky, za to jsem hrozně moc rád lidi. A dáme takhle, to má být tady, pardon, to má být takhle. Ještě tam mám jeden panáček, ten by se mohl dát tady. Takže bude takhle. No prostě si kupuj sety, no a prostě to spojuj. Ale já být tebou, tak začínám taky těma barákama. Protože tady už máš tu policejní stanici, to už je taky takovej dům. A prostě spojuj to ty domy. No já vím, no. Já si budu kupovat jakože domy. To se Adam jako nebojí. Jako nemyslí si. Počkej, já mám taky ukážu. Spadla figurka, ale to nevadí. No tohle také čo můžeme tady takhle dát. Tohle spojíme. A Adam je kameraman, ten taky bude mít Lego město, ale mám tady bratrance ještě, který tady není. To je velká škoda. A tady máme ještě, ten stromeček. Ten tam. Musíš to trochu si tam udělat místo. Já vím. Musím udělat místo, aby No, to tam... to bylo tady, ne? Ne, tady. Takhle. Jo. Hele, dáme si to tam, jak chceme. No, počkej, ale víš, čem je problém taky? Že ono ti to nedrží, tohle. Jo, to já vím. No, takže je problém v tom, no. Hele, když s tím se bude hýbat, tak to. A to tam když tak potom čipe v něm. No, toho také čipe musíme dát, toho tigra, pardon. Takhle, no to už tam drží. Počkej, já mu narovnám tu hlavu.
No. Už je to připevnění. Tak co? Pardon, lidi. To je vadí. A ten tam dáme. No je to tam ale. No lidi, bude to prostě tak. No, takže to bych položil takhle nějak k té zdi, aby to, že bylo lepší. Kde mám to, ten strom? Jo, tady. Ten strom máš v ruce, připevni to tam. No. A mě je to také u té zdi. A máme A potom k tomu přines takhle, spoj, takhle, No. takhle to máš, počkej. Máš No to bych tam nespojovala, Dana. takhle. No, ale můžeme to tam dát prozatím. No to je Dáme tady si zapomněte to lidi, jak mimochodem, Adame, nedávej to tam takhle, to se tam vůbec takhle nehodí. musíš spojovat. Ne, No, dej si to na místa, kde to potřebuješ. no přesně tak, Adame, já vím, že se to má spojovat, ale No, když si to, ale to, víš, co je taky složitý, Ne. že ty nemáš ještě ty silnice, víš, tak se v tom nevyznáš, ještě kde to má pořádně být. jak Ty říkám, si ještě musíš koupit silnice jak právě. říká mistr Šárk, začni a nepospíchej. No, Že na všechno je čas. já vím, To ale lidi přidávám. takže lidi, tady máme policejní stanici, tady modulární dům k větinářství, nějaký vůz záchranářský a tady máme džungli, tady takhle, když vám to ukážu. To ještě uděláme džungl, to bude takový. No a tady máme dneska, co si Tomáš koupil, tohle, A to budeme stavět zítra na streamu možná. Donut Truck. Na videu. To se zítra bude stavit na videu a dneska jako bonus se bude stavit tady ten skútr. A dáme to lidi přidávám. Mimochodem, já jsem včera stavila dáme v to Lego. Jo. A to je jedno. Jsme včera stavili Lego, takže Takže lidi, já bych dal asi to z Čech a z Husova, až to bude jít. tak zatím čau lidi. Tak lidi, jak si můžete všimnout, tak už máme postavenou figurku, takže ještě stavíme ten skútr a až to budeme mít dostavený, tak se vám teda ozveme. Tak lidi, už to máme konečně postavený, takže se koukněte, jak to vypadá. Vypadá to teda takhle. Jo, takže je to fakt hezký. Má to být policejní, nějaká žena, co jede v moři na skútu. Takže jsme rádi s Tomášem, že jsme to postavili, no. Jo, No, vem si to. dík. Takže to přidáme k našemu Tomáši. Tomáš si to přidá ke svýmu Tomášville. No a my se s váma pro dnešek loučíme a zítra se bude stavit na tady ten kanál Mr. Tomáš tady ten legovej set Donut Truck. Takže zítra to budu stavět já sám, bez kameramana, protože to zvládnu. Takže čus. Vůbec jsem to nevydržel. Nevydržel jsem to, mám to koukat. Mám to tady, to video taky. Prostě jsem to nevydržel, lidi. Nevydržel jsem to. Já za to je můžu. Říkal jsem, že s to postavím někdy jindy, ale fakt jsem to nevydržel. A lidi, noc je 21:32. Prostě jsem to nevydržel a čus.